ty dva motorkáři skočí ho, tamhle tu zatáčku, kterou vidíte, tak tu nevybrali, jeli hodně rychle, možná 150, možná 120, těžko říct. Nevybrali zatáčku, skočili do příkopu, motorka zůstala tam, kde je. Dva frajeři vzduchem letěli jak hadroví panáci. Takže my jsme přijeli na místo, na místě jsme nalezli teda jednu motorku s dvěma spolu, nebo se řidičem a se spolujezdcem. Oba byli teda zraněný, byli při vědomí. Ten druhý pravděpodobně spolujezdec nám po chvíli teda začal upadat do nějakého bezvědomí lehkého, zase se z něj probral. Na místě teda s náma dorazila záchranná služba, takže jsme spolupracovali se záchrannou službou, prováděli jsme zajištění obou dvou zraněných, provedli jsme zajištění místa zásahu a čekali jsme na příjezd nehodovky. Na místě byla přivolána letecká služba, to znamená přiletěl vrtulník, který teda nakonec si teda zraněnýho neodvez, oba zranění byli odvezeni s sanitkou tady do nemocnice. Jak zranění vypadají? Pravděpodobně tam nebylo nic velkého zvenku, je možný, že nějaké vnitřní zranění asi pravděpodobně budou. Uvidíme, co se ukáže v nemocnici.